Přeji pěkný den se Sue do Studios, já jsem Aldirus a přibližně před 2 měsíci jsem se vám snažil promluvit do duše skrze zcela legální a nijak nenutící praktiky, jaké jen prostory skromného YouTube kanálu mohou poskytnout, abyste se podívali na Over the Garden Wall. Jestli jste si během těchto měsíců nenašli ani ty necelé 2 hodiny na to, abyste se na to mrkli, dávám vám další šanci. Aldirovo motivační okénko. Člověk toho může za necelé 2 hodiny stihnout mnoho. Můžete se projít, zapracovat na svých životních cílech, potkat čirou náhodou svou životní lásku, někoho rozesmát tak moc, že na vás bude vzpomínat i na smrtelné posteli. Můžete se podívat na seriál, co trvá necelé 2 hodiny. Můžete si odpočinout poklidnou procházkou, ochutnat neobvyklé jídlo, poznat nové lidi, podívat se na seriál, co trvá necelé 2 hodiny. Můžete cítit vítr ve vlasech, můžete sepsat své vzpomínky do memoáru, který nikdy nebude zapomenut. Můžete se podívat na seriál, co trvá necelé 2 hodiny, říct někomu, jak se poslední dobou cítíte, nebo se podívat na seriál, co trvá necelé 2 hodiny. Možnosti jsou jen tak omezené, jak je omezená vaše fantazie. Nenastavujte si hranice a vezměte čas, co máte, a udělejte s ním něco dobrého. Nenechte se okrádat o život, o jakém jen sníte. Už nesmíte dál váhat, prostě to udělejte. Zvedněte se od toho počítače a sedněte si k tomu počítači. Zapněte si seriál, co trvá necelé 2 hodiny. Udělejte to nyní. Svět počká. Teď, když jste dostali tuhle šanci, kterou bych vám ze zcela přátelských důvodů doporučoval využít, se můžu konečně dostat k tomu, co vám chci říct doopravdy. Podívejte se na Over the Garden Wall. Totiž, teď, když jsme tenhle seriál všichni viděli a všem se nám líbil, můžeme se zaobírat hlubšími otázkami, jako například, jaké je skutečné jméno téhle žáby, jak přesně se zvládají pomocí křídel ovládat nůžky. A ta nejméně důležitá, o které jsem se rozhodl udělat tohle video, co je sakra The Unknown. Ono by se nabízelo, že je to jen temně vypadající les, ve kterém se shodou náhod nachází škola, ve které se vzdělávají zvířata, pak je tam jedna příšera, která mění ostatní na stromy a nakonec takové ty normální věci jako ptáci a žáby a depresivně vyhlížející lidé. Hello darkness, my old friend. Jenže The Unknown je mnohem víc než to. V podstatě se jedná o očistec. Limbo. Pro začátek to, že se jedná o limbo, kde jsou lidé, kteří již nejsou mezi živými, by vysvětlovalo, proč jsou v The Unknown lidé ze zcela jiného časového období než Greg s Wirtem. Ti jsou přibližně z 80. let, zatímco lidi, které potkávají, jsou z konce 19. století. A už samotné roční období, ve kterém se seriál odehrává, to také reprezentuje skvěle. Dalo by se říci, že se podzim vybral kvůli pochmurné, děsivé tematice, ale zatímco jaro a léto jsou měsíce života a plodnosti, zima je zase hlad a smrt. Podzim je jednoduše něco mezi, předzvěst přicházející zimy. A stejně na tom limbo není to život, ale stejně tak to není smrt. Navíc způsob, s jakým se Wirt s Gregem do The Unknown dostali, souvisí s řekou, spadli do ní ze strany, ve které je život, ale není to tak, že by se dokázali dostat na druhý břeh. Symbolicky je pro smrt metaforou překonávání řeky. Například v Řecku je to řeka Styx, ale jinak je to ve spoustě západních folklorech. Včetně toho amerického, na kterém je Over the Garden Wall z velké části založeno. Pokud Greg s Wirtem spadli do řeky, která je hranicí živých a mrtvých, pak je dno této řeky právě limbo. Každopádně některé známky toho, že se jedná o svět, ve kterém mrtví ještě úplně neumřeli, jsou zcela jasné. Třeba hned druhý díl, ve kterém se Wirt s Gregem dostanou do městečka Pottsfield, je do očí bijící. Chci říct, no tak, je to město kostlivců, co si dál žijí jakoby nic, i když jsou, no, kostlivci. Například věta, kterou bratrům jedna obyvatelka Pottsfieldu věnuje, nejste tu příliš brzo, se sice dá aplikovat jen na tenhle díl, ve kterém jsou všichni ostatní mrtví, ale stejně tak na celou naši teorii. Wirt s Gregem jsou v The Unknown příliš brzy, protože ještě nezemřeli. Neměli by být schopni bloudit limbem, když jsou naživu. Ostatní díly už se tolik nesnaží nám za každou cenu naservírovat, že všichni, kdo v The Unknown jsou až na Wirta s Gregem mrtví.
A ono to tak ani není. Dokud jsou v limbu, nemohou být doopravdy mrtví. Umřeli, ale ještě nedocílili takové smrti, aby měli klid. Jsou to spíš bloudivé duše, které nemají ponětí, jak dál vyplnit svůj čas a topí se v nicotě lesů, které nemají co nabídnout. Buď to vysedávají v hospodě, kde čekají na cokoliv, co by změnilo jejich každodennost, nebo bloudí po zámku, utápějí se ve své samotě, zatímco žijí v bohatství, nebo dělají jinou lopotivou práci bez konce. Tyhle situace se vždycky alespoň na moment změní, když jsou poblíž Word s Gregem, protože oni, na rozdíl od ostatních, žijí a život přináší, než aby trpěli po smrti a čekali na osud ve svém osobním prázdnu. Vedle Verta s Gregem, kteří přináší do The Unknown nový život, má svou roli i Beatrice, Bluebird, česky salašník. Over the Garden Wall se nechal inspirovat právě tím americkým folklorem, ve kterém tenhle pták symbolizuje slunce a někoho, kdo odhání zimu a tudíž i smrt. Jenže v tomhle světě, kde je většina po smrti a zároveň ne dost po smrti na to, aby netrpěli uprostřed již zmíněného osobního prázdna, je to špatně. Beatrice jako pták, ve kterého byla prokleta, způsobuje ještě víc utrpení, protože právě tím, že zůstává Bluebirdem, odhání zimu a smrt, která by se jinak pro stvoření, co jsou v The Unknown, přišla a konečně jim dopřála klidu. Takže zatímco seriál směřuje k finále, ve kterém to působí dojmem, že jakmile se zbaví The Beast, všichni jsou v pořádku a žijí dál šťastně. Není to tak. Ve skutečnosti dojdou všichni v The Unknown klidu až potom, co Beatrice změní kletbu své rodiny a všichni se promění zpátky v lidi, kteří jsou sice mrtví, ale alespoň to nejsou Bluebirds, kteří odhání smrt. A právě tím, že už není nikdo, kdo by oddaloval skutečnou smrt, všichni zemřou a dosáhnou nějaké míry pokoje. Už nemusí dál bloudit, nemusí dál pátrat po tom, co si mají počnout, už nejsou ztracení kdesi mezi. Tak jako tak doufám, že jste byli morálně dobří lidé a podívali se na tohle video až potom, co jsem vás vůbec nemusel přesvědčovat, abyste se na ten seriál mrkli. Nebo jste snad byli morálně nejlepší a podívali jste se na ten seriál ještě předtím, než jsem vás nutil? Každopádně i přes vaši nízkou morálku a ano, mluvím na tebe, Vladimíre, mi dejte do komentářů vědět, co si ohledně této teorie myslíte. Jsem fakt zvědavej, co ze sebe vypotíš, Vladimíre. To by bylo pro dnešek vše. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Studio Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále. Tak jako třeba Ondra Novák, Yuki nebo Captain Omikron, kteří mají členství 5. úrovně prezidenta Ondry a my jim za to moc děkujeme. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.